Vojta, jsme tady s Tomem a s Vojtou dalším. Čau. Čau. A dneska tak si hrajeme Rainbow Friends. Strašně se omlouvám, že jsem nenatáčel dlouho. Byl jsem v nemocnici, takže... Dvojku. Na dvojku. A... Jdeme, pojď to dělej. Počkejte. Nemůžeme. Ven. No dobrý, no. Vojta, že jsi teleportný. Dobrý lidi, já se napojím znova. Ale Nikomu lidi, nevyšlo? ještě než takhle se budu napojovat, tak vám chci říct, že se moc omlouvám za to, jak jsem nenatáčel strašně dlouho, protože naposledy si myslím, že jsme natáčeli tu Severnu, ale nevím teď, takže se strašně moc omlouvám. Jdem na to. Čekajte, já se napojím na vás. Nebo můžeš už dát dřív, je to jedno. Tak ona teďka stávala. Tak teď bude snídat, že jo? Jsme tu. Kluci, kde jste? Kde jste? Jdem? Jdu? Dělejte. Dobře, jsme všichni. Tam. Tak jsme všichni lidi, teď se nám to konečně povedlo. Já jdu za tuhle značku. Ok, lidi, jsme tam a nesmíme teda ani jednou se nechat sežrat. To je trošku hardcore, my jsme si nacvičovali jedničku, ještě než jsme začali video a taky to nebylo úplně lehký, taky jsme spectatovali v to jenom. Taky jsme chtěli pár loboxů. Pademe dým. Co? 10 z 15 sekund. Asi buď ty lásky, že mi to uděláš 12. Co? Buď mi Nerozumím. že mi uděláš opět ve 12. Dobrý lidi. Tady máme ty lidi, my si kopíme potom tohle. Tohle si potom kopíme. Běžím. Lidi, otep skip. Běžíme lidi. Pojď to dej skip. Nějaký borec stíhá jako prostě plot a má velký nůžky. Kámo, ty nůžky jsou velký. Kámo, ty nůžky jsou fakt velký. What did Word? Co tady děláte? Dobrý, tak Borka tam přišla na to. Nemá. Tu, dám. Tak dám hoši. Nevím, co tady je. Ale já si jdu Jako určitě jo, zajezdit na motokáry. Je to tady o hodně větší. Já Dobrý. jdu Nikoho sežral. Já už nikoho slyším. To už koho sežral. Máme první světýlko. A dalšího taky. Jdeme jezdit. Takže já jdu za Vojtou. Já tady jezdím. A to taky byl. Umím dobře jezdit, že jo? No tak super. Jsem lepší jak ty. No dobrý. Sranda skončila. Už máme Jdeme ty hledat. 12. Jdeme hledat. A neumírejte, hoši. Neumírejte hoši, no tak jako to se ti řekne lehce. Já se radši dám box. Žárovička, kam jsem ji chtěl? Je tady kulíčka. Já za Vojtou. Kam slyším Blua? Ne? Tam bych nechodil, Vojto, tam je parku. A to tady žárovky, že jo? Ne, nejsou oni nikdo vybral, tak tam. Nikoho sežral. Já jsem. Čau Tomáši. Čus? To já nevím, že tohle je, kámo. A potom proti nám bude zápasit Red, ne? Potom tady
bude yellow a potom tady bude, myslím, že tyrkysová. Ne, teda tady nese. Máme 18 z 25. Tak, blue, já musím zdrát. Ty skřínky. Dobrý, tam pryč. Je to v pohodě, ještě jsme lidi teda nenašli ani jednu zárovičku, ale... Natáčíš, Vojto? Ne, tam má nenatáčí Jo, celou natáčí. dobu. Co bych asi dělal? Hele, 23. Musím ještě 2. Dobrý. Tady jsou... Green, Jo, to máme 9. green, vole. Mám greena. Ona. Já tady mám greena, blua. Já to mám všechny. Já tady mám úplně všechny. Jdu sem. Ještě 2. Kde jsou? Sem se nedají. Počkejte, já jdu sem. Sem už někdo byl, tady už někdo byl. Tady do týdne. Tady se dá jít. Můžete najít. A já nevím, kde ty. Dobrý. Jo, dobrý, jde to. OK. Vidíš, to můžeme kopit ty tu bednu. Jíte skip? Yes. Koukejte, já jsem si kopil novou bednu. Mám bednu. Jdu hledat. Tady. Tady taky bude. No, tady je ten yellow. Mám ho. Tam další nasičák. A nevím, jaký jsou podmínky, aby tě ten yellow nesežral. On je helikoptéra. Já ho vidím. Jo, je, no. Já ho viděl vevnitř, jak šel nikam. Já jdu sám, protože... To je on, to je jeho hlas. Tady je blue. Kam tady je blue? Ale dobrý, já mám jeden hasič. Tam je ten yellow. Ale tam jdu dát ten hasičák. Už já teď mám... Dal jsem ho tam. Dal nám to 5 coinů. To je on. Neumřete, please. Tam se ještě neumřel. Lidi, viděli jste to. Já ne. Já se nesmím hejbat. Kámo, tady pro mě vychází úplně. Fuj. Můžu se hejbat, když on ten yellow jde. Jo, to můžeš. Dobrý. Ale Protože borec se úplně naběhl, kámo. Já jsem se úplně lekl. Úplně naběhl. Já jsem na kolo točit. Ještě dva hasičáky. Krza, Vojtou na a už je tady. Je, jelo. Ahoj. Už letí, brácha. Kde? Už si někoho vzal. Jsem tady u toho capka. Kámo, viděl jsi ho? Can zepline. Čau. A nejhorší, že tady je green a blue, kámo. Ne, dobrý, není. Ne. Tady. Hej. Nejde sem, neboj, nejde sem. Ještě ten yellow, Mám kámo. hasičák. Ok, ještě zbývá jeden, když máš hasičák jeden. Jo, tak ho má Vojta, dobrý. Pomoc. Kde je ten další? Já musím zdrát.
Já musím zdrát! Já jsem v nebezpečí! Kámo, jak jsem tohle dokázal, absolutně nevím. Hej, ten Yellow jel normálně na tu houpačku. A on s ní odletěl. On odletěl s tou houpačkou. A jo. Co je? Kam on odletěl s tou houpačkou? Green. Tak se jsem na ně zvědavá, jak mi skočí. Dobrý. Tato. Lidi, ale Každý už to byl fakt ofous, lidi. Utep skip. Lidi, to byl fakt ofous. Lidi. To jako 75, kámo, za tohle, takže to byl fakt ofous. Co to je? Au. Ty byl hrát kuličky. Koule, jdeme hledat. A borec se nesníka, takže bacha. Jo, tak borec nevím, na čem stojí, protože to ten kámo borec ukradl. Borec stojí na ničem prostě. Viděli jste to. Ale Great Everybody, on už se ukázal, ten Drake. Já jsem si celý už neviděl, jestli to tam zkratně. Ok, jdem. Vy to sebral. Všechno je to přestal. To je dítě, takhle. Tady je hlavička. Ašku. Tak možná. Dám. Kámo, borec dám hledá. Tady je Yellow, Já no tě nic. ochráním, já ti řeknu. Dám. Kolik jich potřebujeme? 10 jich potřebujeme. Na Green, tady je potřeba zdrát. Já zdrám. Moje milované kuličky, jde pak jste. Já viděl, že všechny jdou. Dobrý. Byla to začala. Taky lidi teď napište do komentářů 100 000krát lak, protože vidíte, jak já mám strašně velký lak na abych nechcípl. A tady někde bude ten blue, si myslím. To mě za rohem, si myslím, že bude. Já zdrhám. Oni čekají, jako oni jsou... No já to věděl. Pojď tak cípne. Jdi na ty motokary, tam se tebe nemůže. Tady je Yellow. No, dobrý, on se ho odnesl. Jako čapný. Pojď, ty si zemřel. Na jaký? Ne, Jiran. A co? Na jeden. Máme jich Já 7. jsi umřel. Máme jich 7, dobře. Ty jsi Jiran umřel. zemřel. Nezemřel. A Já Jiran. taky ne. Já taky ne. A co pokud... A tamhle vzadu je gigantická koulička. A co kouknout sem? Ty jsi... Boris tady zemřel. Vojto, pacha, tady je blue. Dělejte. Vojto, dělej. Jdu za váma, hoši. Máme 9 koulí, ještě máme 9 jedno. koulí. Kámo, tady je ten. On tady jde po nějakom borcem. On co odnese? Kámo, může ten už mají. Co máš štve? Musím být potichu. Kámo, mě má sežral teď. Bacha Grinda. A kde? Kámo, tak já jsem se lekl. A kde je tam poslední koulička? Na poslední hlava, ty vole. Ta koulička je, říkám. Koulička. Já se jdu schovat tady do skříně. To bylo tady jak green. Kámo, to věděl. Že se nás schovat do skříně. Ale mi krásnou krabici strašně. Kolik máme peněz? Máme 80 korun. To si nic nekoupíme. No i když ve večerce bychom si za to nic koupili a to je jedno. Ale ten Miloš zemře. Co? Ten Miloš zemře, Vojto. Vojto, Jo. ten Miloš zemře. To dá green. Jdem. Vidím kouličku. Já taky. Hej, tak on je v purple, já to umím nejlíp z vás. Je někdo to už černou. Jdem. Já tak ono to...
Nechte na tom borcovi, tam je ten fialový borec. Nemám, Ale to tady žral. to mám. Prostě. Tak když z toho pryč. Komu? Vojto, nechoď do toho. Jinak ty zemřeš. On má tu koule, ale... Zabil to. Já to zabil. Pojď, on nemá tu kouli. Kam jdeš? I ty letadla. Já jsem ti to říkal, nemáš tam chodit. On zemřel, Vojta. Já to tam nechodil, já to... Nebudeš On ti spektatit. tam... On tě hned zabije. A můžeš si na nás koukat. Dobrý, no tak máme po jednom hráčovi, to nevadí. Ale a ta borka už tam nedá tu kouli, já jsem viděla, jak mi to má. Tady je green, Fakt. green, green. Já jsem jen tak okolo něj prošel. Jo, Je tam oni mezi tím. Máme oni to. mezi tím Yes, máme to, dostal jsem 100. Je zajímá, na čem ten borec stojí. Mě taky zajímá, na čem borec stojí, no, protože jako, že to je trošku divný. No. Smátu? Nemáte nikdo, nebuďte. Já mám. Jo, tak musíme hrát cukry. A to je všechno a potom pojedeme na takový jízdě. Budu tady kempit. Je tady, myslím, že teď novej. Novej, a jaký? Je to má takovej... On že bude 3x varovat a hned půjde po tobě. Jo, tady ten modrej. A musí se před ním hejbat. Jo. Jako to můžeš, ale když tě 3x napomene, tak už jde po tobě. Takže ty můžeš normálně před ním chodit, ale... Ahoj. Takže ty můžeš normálně před ním chodit, jo? Kámo, tak ten mega krutej. Lidi, mezi tím, jak my tady hrajeme, tak dejte mezi tím odběr. A like. A komentář. No dobrý, to zase nemusíte, to je jedno. No to je Já tam bojím. dobrý. A zvonek Laser tak, plazo. Tam musíte najít ještě nějaký. zvonek se to vždycky dejte. Ještě pár, kámo. Tu koule se tam musí zajít. Ta velká koulička. Já už jdu. Ty můžeš se už zastavit, kámo, mě nezajímá ty tvoj pohyb. Dobrý lidi, jdeme. Pomalu, ale jdeme. Jo, to je vol. Teď Už umřela ta černá. Ty jsi viděla? Nechoďte do autíček. Kde jsou motokáry. Kde tam je ten žlutý, který jí teď černou. To je se tam běžte kouknou. no, teď se vteří. No, tak já tady budu kempit asi. Viděla? Běžte se tam kouknout. Jak já jdu. Ale já jdu takhle v krabici, protože jako... Já se nevím, bych se pár bál, ale Musíme. pojď. Dělaj. Tady by nikde... Jo. Má První někdo napomenutí. sugary? Má někdo cukr? Máme první napomenutí. Od toho modrýho. Tak když se kouknou na ty motokáry. Ale já nemůžu, tady je ten modrý. Oni nese. Tam oni jdou spolu. Ona žije. Co se stalo? Zapíši. Vojto, kolik žije lidí? Co? Kolik žije Už se lidí? vidím. Ona žije. Ty tady budu přede mnou. Můžete hledat. Ahoj. Já jsem našel. Tak dělej, pojď. Jdem.
Tady je. Tam je. Pozor, pozor. Dobrý. 3. OK. Já nevím, jestli jsem tam dal už jednu. A teď jdu na dobrý místo, kámo. Kolik už nás je? Nevím. Kolik vás je? 1, 2, 3, 4, Já mám jich 6. Vás je 5. Dobrý, tak to je ještě v pohodě. Jdu na purple. Já jdu na orange. Selektovu. Tak já budu koukat na tebe. A musíš si ohrnout tu krabici. A nic není. Jdu sám. Tohle video má strašně hodně minut. Takže... A ty čekáš. Já slyším Greena. Je tady někde Sugar. Sugar. Není. Máme 6. Aby řekl, že oni nám radí, podle mě. Free Sugar. Nebo něco tam bylo. Mám jich 6. To je něco. Není. Já jsem Kápo, musel moc. kouknout vlastně. Tady někdo byl. Tady jsou oba dva. Kámo. Někde u řeky. A co? Jak mi to jídlo. U řeky, jo. Jo, Pomoc. Pomoc. Běžím. pojď bacha. Pomoc. Tak lidi, já mám W. Tak já mám mega W. Proto říkám, vždycky mějte krabici. Je to lepší být pomalejší, než aby vás chytilo. Já jdu tudy. A kde jsou další? Vojto, máš Jde u nějaký? té řeky. Jde u té řeky. Vojto, koukni se na mě, jdu dobře. Jo, někde tam by mělo být. My jdem s borcem k řeku. My jdem s borcem k té řece. Jo, tam jsou sugary. Jo, máš kolik? No, vidíš. Boris taky má sugar, myslím. Nevím. Já mám problém. No, dobrý. To počkej, znám, vidím, já jsem hned u mě. Kolik nás je? Jo, dobrý. Mám, už je také vidím. Jdu za tebou. Jo, ale to ještě musíte pak najít jeden. Dobrý, milé suše má. Ale motokára. Máme to dohraný skoro. Nemáte. Máme. Jako ne, on má. OK, dobrý, dobrý. Vojto, půjdeš se mnou, Vojto, půjdeš se mnou. Jo. W lidi. OK. W lidi, my jsme už tady. Pojď to pojď se mnou, do jednoho. OK. W lidi, my jsme už tady. W, do komentáře. Zdráme. Dáme. Dáme. Pojď to má. Tady pojď, tady pojď. Tady, do prvního. Ne, jestli pojď. Já to budu dělat. Kdo z vás? Nevím, Já ti budu, kámo. já budu ukazovat, a ty to budeš taky dělat, jo? Vojto, To je hustý. bereš? OK. Dělejte jeden můj, co chci jíst. Dobrý, už nedělej nic. Teď jenom normálně. OK. Čau. Jo, to je divný trochu. Vidíte Já to jsem tě lidi. poznal.
Jedem. Bacha, jsou tady, budou tam všichni, myslím, že kromě Greena tam nikdo. Myslím, že to zase narovnat. Budeme rovně nebo tam? Tam. Okay. Kámo. Bude cípl. Tam. Ne, tam. A tam my pojedeme jedným směrem. A jo. To stačí samo. To je jedno. Ok, Teď to ok, zatlačí lidi, samo. ok, lidi, W pro nás, to dáme. Tam jsou, A tam jsou kuličky. Jo. Pojďte, tam jsou kuličky. To jsou kuličky. já je chytám. Škoda. Nechyt to. Tam je exit. Tam máte exit. A tam já nejdu. Pojď to, teď pojedeme podle mýho plánu. Bacha, tam bude ta ještěra, jo? Jo. Jak chceš jet? Hodně se na vylekej. Já nevím, Bude jestli ta se ještěra. leknu. Já nevím, jestli se leknu. Hele, do... No, a teď tam bude něco strašidelného. Ale Jedem. taky na vás čekám. Bžum. Já Pojď to, jedeš vedle mě. Tam. Dobrý. Jsem dobře. Dělej ty kolečky, doženem. Co uděláme? Komu, Teď dobrá pojedeme- sístka, se dělám, že Teď se pojedeme nepadne. turbo, brácho. Teď ukážu, to bude turbulence. Ty řídíš? A můžete jet. Ne, to jede samo. Aha. Co, dobrý turbo. Kámo. Koukej, jak pojedeme vysoko. Co to je? Vy stojíte, ale... Jedem. Kámo, co to je? To je mega krutý. Jo, tak já koukám na Majus. Lidi, uděláme to naopak. Další, jestli chcete, pokud tady bude víc jak 15 Tam, lajků. pojď to tam. Pokud tady bude víc jak 15 lajků, natočíme jedničku. Dobrý. Že jo, Tome? Jo, lidi, musíte dát odběr, protože se tady kvůli vám dostal. Tam, pojď to tam. Jde tam. Když Dobrý. tady bude víc jak 15 U lajků na konce, tom videu, u konce. další díl bude. No, koukám, že tohle je trošku dlouhý. Pojď to tam. Co kdybych já To je nehlasoval? spadnama. Padáme. Dráma, ne? Pojď to teď poběží za mnou. Ne, já jsem tady nikdy nebyl. Puste nás. No, zapustí. Jo, to musel bolet. No tak to jsme vy víte kde. Jdeme. Musíte nás sem přijít. A jsem poslední. Pomoc. Já slyším teránek. On je přímo za mnou. A mám zaprdolí. Co? Mám zaprdolí. Yes. To už je konec. Dobrý. W. Kašli borci. Ona nevím ani. Dobrý. Dohráli jsme to. Ok lidi, další video bude příště, jestli chcete, tak můžeme udělat další. Zatím pozdravte. Čau, zatím. Čau. Čau.